50, pravá 5 plus, do brzda brzda a levá 10. 50. Levá 4 plus rychlá, 80. Bude brzda levá 3, hned pravá 4. 72. Levá 4 ostrá, 50. Levá 2 ostrá, do pravé 4. A do brzda levá 6 plus ostrá. Do pravé 2, do levé 2, do pravé 4 ostré, 40. Levá 6, 20 a pravá 7 plus. Do levé 5 dlouhé utáhne, 30. Pravá 5 ostrá, 40. Levá 4, hned pravá 4 plus, 30. Bude levá 4, do brzda pravá 7 vlhko. 52. Brzda pravá 4, hned levá 5, 6. A do pravé 2. A do levé 6, do pravé 6. A do levé 5, 30. Bude pravá 6, do levé 4. 30, brzda odbuď levá 4, ostrá je tam týč, do pravé 37. Do levé 5 plus, 150. Levá 4 ostrá, do brzda brzda 30 a pravá 8 vlhko. A do levé 4 vlhko. Úplně natrát. Ještě bych tam pousek dal.